Za mě to byl asi zápas dvou poločasů, kdy v prvním bylo to ovlivněné počasím. Dneska si myslím, ale v tom prvním jsme teda určitě si myslím diktovali hru, aspoň z pohledu nějaký kombinace kolem 16. A v tom druhém poločase do toho jsme určitě dobře nestoupili. Na druhou stranu soupeř byl na koni, ale prostě nebylo to lehký, no, dneska s tím počasím a ty síly ubývaly rychle. Díky za zhodnocení, tady prostě pro vaše otázky. Chtěl jsi, že Zlínu pomohli ten střídání v Slončí, Kadinovi. Bylo to na druhé straně sice, ale jsi to vnímal. Tak ty kluci jsou šikovní a víme, že umějí oba dva dobře s balonem, že jsou tahoví. Na druhou stranu si myslím, že to střídání bylo opodstatněné, protože do té doby ten Zlín vlastně nic neukázal. Takže asi jim to pomohlo, ale zároveň říkám, oni tam přišli do druhého poločasu a to jsme byli docela jaloví. Chvílema jsme se zase trošku třeba zmátořili na nějakou akci, ale už to nebylo určitě živoučký, takže pro ně to byl ideální jako šance v tom druhém poločase něco ukázat. Jak jste se cítili po 14 dnech, ten komfort už je zase lepší, že jo? Jo, tak ten stadion, ten se tady furt doladil nějakým způsobem, jsou nějaké kosmetické věci. Objevujeme samozřejmě věci, které fungují dobře v týdnu. Objevíme věci, které zase tak dobře nefungují, ale to je asi u takhle velké stavby normální, takže to prostředí se ještě jako dolaďuje. A teď už jenom zbývá, aby jsme doladili naší hru, no, aby to bylo 90 minut to stejný. Ty se hráč i silnější před tím domácím prostředím 9000 lidí, než když to bylo. Tak je to jiný, když člověk běhne na rozcvičku a slyší tam zpívat Kosák, Voleslavia, nebo vás někdo přivítá, no, takže jako když vám někdo zatleská, tak vás se trošku probere. Když vás něco třeba bolí stejnu, tak člověk to tak trošku jako upozadí, že jo, před těma lidma, ale v té Boleslavě to bylo fakt jako komorní, to bylo jako v obyváku s rodičema občas, no. I ty to vedro, jako je to i na tebe. Jo, tak já to fakt nesnáším, já jsem zrovna ten typ hráče, který má rád, když prší jak z konve, takže ty dva týdny zpátky to bylo fakt ideální. Mám to moc rád, vše dobře se dejchá, ten balon jezdí, dneska to hřiště bylo tvrdší, myslím si, že bude vždycky teda tvrdší pocitově, když nebude prostě slejvák, ale já věřím, že za chvilku se to překlene, zase bude září, říjen a to mám rád, tady ty počasí. Tomu gólu, ty jsi tam vystoupil hodně vysoko, cítil jsi to úplně krásně, naškodoval ten výskok? No, tak na to, že mám 1,90 m, tak z těch gólů hlavou, nebo jako i celkově gólů moc nedávám, že bych se mohl k tomu nějak vyjadřovat, ale povedlo se, zavřel jsem tu zadní tyč a jsem na to čekal celý poločas, jako myslím si, že jsme v tom prvním poločase mohli být ještě trpělivější po těch stranách, že si myslím, že jsme tam jako měli dost šancí. Vůbec nás tam nedostupovali, tam jim to dost dopravovalo a říkal jsem si, kdy to přijde nějaká přihrávka buď z mý strany nebo z druhý, no, takže naštěstí to dneska padlo na mě. Ještě z těch 7 bodů to je nakonec velice hezký stát, ne? Tak jako není to nic úplně suprovýho, není to ani žádný propadák, takže já si myslím, že se ukáže, až se bude blížit ten konec té půlky soutěže, zda je to nějak jako dobře rozjetý nebo ne, protože minulý rok člověk nahrál podzim, my jsme měli silný podzim a pak do předposledního kola jsme nevěděli, jestli budeme hrát s Brnem, se Zlínem, že jo, tu sestupovku, anebo budeme hrát tu prostřední, no. Díky. Libore. Zeptám se, jak jsi říkal, že si celý poločas čekal na tu šanci, byla to nakonec nějaká sestřičená věc, nebo to jenom vyplynulo ze situace? Tady to si myslím, že vyplnul ze situace, protože zrovna ten balon dával Kody, ten zrovna jako, ne že by nedával, ale těch míčů v tomhle typu utkání, kdy to chodí fakt až k praporkům, ty kombinace, tak samozřejmě on se tam nedostává, ale možná protože jsme tam byli tak jako nahňácený, tak proto jsem tam byl takhle blíž a nestal jsem někde až úplně jako bokem, takže spíš to byl takový balon, který přesně dlouho letí, golman si pro něj nedojde, takže jako to pro mě se tam jako líp dostává, že mám na to víc času a ten hráč, co je přede mnou, tak to má těžký pře. Když je to naopak, tak já taky nesnáším tyhle míče. A viděl jsem, že jsi s Oslavou pořádně užil, je to taky něco jiného, než to v Boleslavi, že? Jo, tak jako já jsem si užíval i v Boleslavi, minulý rok jsem taky dal nějaký gol, tak tam jsem si to užíval taky, ale tak jako tady aspoň k někomu běžíte, no. Tam jste běžel v Boleslavi k té sekačce a to bylo všechno jako, no. Díky. Ten tam trenér říkal, že to byl úplně jiný zápas než Budějicema, úplně jiný styl fotbalu, tak cítil jsem taky, že Zlín vlastně brání, že Budějovice chtějí hrát fotbal. Jo, jako
jako zase myslím si, že jiný to bylo. Teďka, kdybych se třeba jako obrátil k tomu prvnímu poločasu, tak nevím, jak to vypadalo z tribun, ale jako pocitové, jako my hráči na hřišti jsme si myslím, že jsme jako určitě ten první poločas prostě dominovali. Nevím, nebyla to třeba hit paráda jako skrz šance, ale jako tolikrát se mi nestalo, abych měl jako čas u lejny, u vápna a rozmýšlel si, jestli tam dám centr nebo ne. Na druhou stranu byl to rozdíl úplně jako co se týče podmínek, počasí, hřiště. Zároveň jako ten soupeř je taky jiný, no, ale důležitý jsou ty tři body, protože kdyby jsme měli čtyři, tak už se mi na to nezeptáte, že to je dobrý start, jo. 14 dní večer pod světlo, jak se těšíš? Co jsem zjistil teprve dneska, že jsem hrát až nějak v 8, jestli se nepletu, se Sigmou, tak zrovna jsem to říkal, hrávali jsme myslím každý zápas takhle v té Gruzii pozdě večer na tom Euru. Bylo to jako docela zvláštní, ale bylo to fajn, tam byly taky pěkný stadiony, tady taky pěkný stadion, takže ty světla se tam něco dodají. Věřím, že to bylo takovýhle vedro a trošku se ta rosa tam udrží, když to jako pokropí, takže zase by to mohlo mít takový jiný spát, mohlo by to být třeba víc breakový, svádět to do těch rychlejších kombinací, no. A snad ty lidi přijdou i takhle pozdě večer, no. I s dětma, doufám. Díky. Tome? Ještě k tomu zápasu zpátky. Já jsem říct, že ten gol na 2-0 přišel jak na zavolanou v tu chvíli, kdy přece jenom Zlín po tom prostřídání byl aktivnější, vsadil víc na tu útočnou kartu, co dokonosti se tím pádem pro vás otevřel prostor na tu breakovou situaci. Jo, já z toho, když to zakončil a dal gol, tak jsem za ním běžel, vyplázlým jazykem k tomu praporku a v hlavě jsem si říkal, co snad není možný, jaký jako jsme haluzáci, protože my jsme, to já nevím, 20 minut jsme nic neměli, jako ani na balónu, jenom jsme se tam jako na sebe koukali, co s tím uděláme, já jsem se tam bavil jako s klukama, jako tak jako musíme něco změnit, oni na mě, že jo, se koukali a my dáme taky jako akce gol, ale asi to je styl Hradec a mě to jako baví, no, protože zase pak máme zápasy, kdy hrajeme třeba jako líp a to bylo hlavně tu minulou sezonu a nic jsme z toho neměli a teďka hrajeme poločas jako fakt si myslím nezajímavě, až lidi z toho byli nervózní a nakonec z toho dáme gol, no, tak jako je to jenom dobře, no, že v těch těžkých situacích si dokážeme pomoct. A myslím si, že vás ani nebavilo v tu chvíli, když vám tam Bajzič trochu, jako, protože tam už bylo vidět, že to cítí, jak to tam trochu propadá a byl tam plán trochu přísnej v tom období. Jo, tak ono to tam fakt haprovalo, jako já nevím, čím to přesně bylo, jako já jsem se tam bavil s trenérem během utkání, jako tak ať slezem aspoň do bloku nebo do něčeho, mohlo to být tím počasím, že najednou jsme měli méně sil, takže ta první trojka, která to jako měla presovat nahoře, tak prostě dostávala méně ty hráče pod tlak. Tak jsem říkal, jako pojďme aspoň teda, nevím, něco změnit, tak jsme jako něco asi změnili, ale úplně to nepomohlo, ale jsem rád, že to, že je teďka větší klid, protože kdybychom asi dneska prohráli, tak už tady budou zase dělat bubáky na nás. No. Díky. Pak, když nejsou žádné další dotazy, tak poděkuji vám, poděkuji Adamovi a mějte se pěkně. Naschledanou. Děkujeme.